Ahoj, vítám vás u nového formátu, nebo jak bych to nazval, na rozdíl od pičou ke zdi, tohleto se jmenuje uhrnku kaka. Někdo by řekl čaj opáté, někdo u kávy, já říkám u kaka, protože kávu ani čaj nepokládám za něco, co mám příliš v oblibě. Formát měl být trošičku jiný. Chtěl bych tady reagovat řekněme na věci, které někdo jiný vypustil do světa, ne tak, jako je názor je postavené ke zdi, ale tady bych se chtěl zaměřit spíš na to, poukazovat často na nesmysly. Samozřejmě bude to trošičku ostřejší tenhle ten pořad, nebude to tak jako ke zdi, kde se snažím spíš, tak říkajíc, poukázat na drobnosti, nebo potažmo poukázat na věci, doplnit tomu informace. Tady se budu snažit v podstatě ty, kteří ty informace přinášejí, tak říkajíc nachytit na špeku, což často není snadné, a proto jsem si dovolil hned jako prvního doslova na souboj vyzvat Patrika Kořenáře, kterého si já osobně velice vážím, protože v mnoha případech má naprosto brilantní videa s brilantním zdrojem informací. Bohužel jeho poslední video, který jsem zhlédl, který je 3.11., týkající se Turecka, Kurdů a konfliktu v Sýrii, je naprostý bazmek. Je to blbost, nesmysl, nebo protože je to věc plná nesmyslů, plná polopravd a vlastně perfektně splňuje to, co já vždycky říkám, to, že média nelžou stylem, že by vám řekl, že tráva je zelená, nebe je oranžový a sluníčko žlutý. Když jsem si uvědomil, že tohle všechno může být pravda. Dobře, tráva je modrá, sluníčko je zelený a nebe je hnědý. Co jsem tím chtěl naznačit? Tím jsem chtěl říct, že média většinou klamou tak, že vás nechají věřit něčemu, co oni sami přímo nevyslovili. Nebo pozměnili kontext tak, že ta věta, kterou oni řekli, dává jiný smysl. Typicky, když řeknu větu, je to pravda. Vyslovím větu, je to pravda. Ano, je to pravda. To je věta, která může v podstatě podle toho, v jakém kontextu byla použita, obsahovat mnoho informací. Typicky Cimranovské, ano, je to možné, je přesně tou též větou. A přesně takhle funguje mediální manipulace. A bohužel Patrik, a možná a doufám, že se mu to stalo nevědomky, si na tuhletu argumentaci nebo na tuhletu kontextovou lež v podstatě naběhnul. Kontextová lež, to je teďka pojem, který jsem k tomu začal já pro sebe vnitřně používat, protože vlastně ono se nejedná o lež. Ono se jedná o změnu toho kontextu. Prostě když vyměníte pozadí na fotografii, tak nikdo nepozná, že nestojíte v New Yorku, ale třeba v Brně. Jo? To znamená, přesně takhle funguje ta změna. Změníte pozadí, přimalujete do pozadí další postavy a pak to celý vypadá trošičku jinak. Ale pojďme na to. To video, který Patrik natočil, si tady zkusíme ve zkratce místama pustit, místama prostě si o něm něco řekneme, protože on tam některé věci opakuje velice často. Ale pojďme na to. We have won against ISIS and now it's time for our troops to come back home. Já tady do tohohle vstoupím hnedka na kraji, protože jsem si řekl, že to prostě nějakým způsobem okomentuju. Byť by to mohlo být dlouhé, a nechci, aby to bylo dlouhé, ale prostě nic z něho mi asi nezbude. Budu se snažit nějakým způsobem tohleto řešit. Trump odchází, přichází, stejně jako většina amerických prezidentů, neustále odchází, dostále přichází, mluví o vojácích, revojácích a tak dále, ale nikdo nemluví například o kontraktorech, kteří tam 100% zůstanou. A zrovna před několika dny to byl přesně ten kontraktor, který dostal od spřízněných islamistů turecké armády jaksi za uši. V jednu věc, kterou Patrik v tom videu řeší,
je komplikovanost toho konfliktu. Ve skutečnosti ten konflikt jako takový není zase až tak komplikovaný, pokud si odmyslíme mediální kličky, které se vytvářely kolem celého případu, kolem celého konfliktu. V první řadě, konflikt nezačal zase tak nedávno, on se táhne poměrně dlouhou dobu a už tuším, že někdy v roce 2011 Spojené státy hledali způsob, jak rozpoutat konflikt v Sýrii. Důvodem k tomu bylo, důvody se nacházely různé a v podstatě už došlo, v té době už došlo téměř, a teď musím říct, že se spekuluje o tom, že dokonce došlo k napadení Sýrie. Ovšem v tu samou dobu se náhodně v té samé oblasti vyskytl ruský křižník a nakonec k tomu nedošlo. Rusko je dlouhodobý spojenec Sýrie, na rozdíl od většiny spojenců, které známe poměrně dobře, plní svoje závazky, potažmo dohody, to znamená, pokud se rozhodne, že bude pomáhat, tak pomáhá. To je jeden z důležitých faktů, který bude potřeba k tomuhle videu taky znát. V podstatě totiž se strany konfliktu dají rozdělit na několik docela jasně zřetelných a čitelných skupin. Jednak jsou to tureckém podporované turkmenské kmeny, žijící na severu Sýrie. Jednak jsou to Kurdové a další menšiny, žijící na severovýchodě, potažmo severovýchodním směrem, na severu směrem na Irák. Potom jsou to samozřejmě muslimové různých vyznání. Sýrie totiž byla v celé oblasti ten nejsekulárnější stát vůbec. Už dlouhé roky. Už Bašara Asáda otec si uvědomil, že náboženství je metla lidstva. Takže on sám tvrdě bojoval proti tomu, aby vznikaly v Sýrii jakési sektářské kolonie, a snažil se to rozbít, což se mu povedlo. Díky tomu je Sýrie skutečně v téhle oblasti tím nejsekulárnějším státem a to jí podle mě zachránilo před tím, aby se naprosto zhroutila. Tahle ta sekulárnost. Jo, když se podíváme na země okolo, tak to je jedna parta náboženských fanatiků za druhou. Saudská Arábie, Spojené arabské emiráty, v podstatě i Irán, u kterého ale je pravda, ten islám je tam takovej, je to takový divný. Oni mají sice islámskou republiku, ale na druhou stranu dokážou být velice pragmatičtí, na rozdíl od třeba saudských Arabů. Tam se dokážou najít takový myslitelé, že by to byste nevěřili. Ale jsou tam další země. Emiráty, Jemen, Kuwait a další. Co je podstatné, je třeba to zahrnout i Izrael. I to je v podstatě náboženský stát, protože sionismus je v podstatě náboženská varianta fašismu. Je to prostě na judaismu založená extrémní varianta prostě judaismu. Jo, opakem bývají ortodoxní židé, kteří vlastně odmítají Izrael jako takový. Jo, to jsou takové dvě protistrany. Ale to odbíhám od tématu. A pak to je západem podporovaná, řekněme, koalice ochotných, která se poměrně výrazně překrývala se spoustou dalších skupin. Co je na tom zajímavého, je to, že aby jaksi šlo dobře mlžit o tom, kdo je kdo, ty skupinky tam mění svoje názvy v podstatě tak, jako člověk si přelíká ponožky, tak vznikl takzvaný umírněný rebel, nebo umírněný na, řekněme, mezi informovanými se říkalo třeba umírněný řezač hlav. Protože jedna skupina rebelů, je to hodně v uvozovkách, rebelů proti Sýrii, která se snažila svrhnout syrský režim, byla zároveň tou skupinou, která páchala teroristické útoky, ale zároveň byla tou, kterou podporoval Západ. Takže bylo třeba v médiích lidem vysvětlit, kdo je kdo, aby jsme nevypadali za hlupáky. Což samozřejmě, kdybychom si to vzali do důsledku, tak jsme za hlupáky naprosto jasným.
Popustím to video dál. Protože další skupina, která tam bojovala, byla syrská arabská armáda, které nakonec na pomoc přišel Irán, Hizballáh a Rusko. Myslím, že vstup Ruska do toho konfliktu v podstatě byl tak řekněme za 5 minut 12, ale naprosto zvrátil váhu. Patrik se tam zmiňuje například o tom, že Spojené státy, protože západní spojenci, kteří mimochodem v Sýrii působí naprosto nelegálně, v rozporu s jakýmkoliv mezinárodním právem a v podstatě se jedná o válečný akt. Podporovali kurdské jednotky nebo jednotky SDF, což byla Syrská demokratická fronta. Tak tyhle ty jednotky nebo tyhle letecká podpora byla, řekněme, v rámci boje s Islámským státem tak účinná, že ve chvíli, kdy se do celého konfliktu vstoupilo Rusko, tak během jediného týdne udělalo víc náletů než Spojené státy za celý rok. Spojené státy byly schopni odlítat za jeden den třeba 17 misí, zatímco ruská vojska nebo ruské letectvo zvládlo za den odlétat 200-300 misí. Byl to neuvěřitelný hukot. Kdo to sledoval v přímém přenosu, tak na to nevěstně zíral, protože spolu s tím Rusové opět předvedli, že dokážou něco, z čeho má na to noční můry, a to je totiž naprosto perfektní logistika. Nebudu rozebírat, někdy bychom se o tom mohli povídat. Pokud někoho zajímá, pište do komentáře, můžu udělat o tomhle video, protože tahle část je skutečně jako velice zajímavá. Každopádně, popojedem, pustím to a budu upozorňovat na to, co tam Patrik mele za nesmysly. Most of the house-to-house combat was done by the same Syrian-Kurdish fighters that Turkey is now targeting as terrorists. Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Patrik Kořenář a vítám vás u speciálního videa, ve kterém bych chtěl, pokud možno stručně, rozebrat současnou situaci v Sýrii. Hned tady do toho zase vstoupím. Patrik celý to video vlastně neudělal, když by rozebral situaci. On prostě mu shrnul to, co si kde přečetl. Není to tam moc velký rozbor, jo? Na to upozorňuji. Turecko před 2 týdny zahájilo operaci Peace Spring, což můžeme přeložit jak... Tenhle překlad bude fakt hrozný. ...jako mírová pružina. Co takhle pramen míru? Pramen míru, ty vole, pramen míru. Přesně takhle debilní názvy dává všem operacím NATO a veškerý západní armády. Všechny jejich operace jsou o míru a osvobozování a svobodě a podobných píčovinách. Přestože v tom zemi umírají nevinní, umírají tam stovky tisíce civilistů, v Iráku miliony, a přesto tomu pořád říkají různé mírové operace a podobně. Takhle nějak vzniklo humanitární bombardování. V rámci této operace se snaží vytvořit něco jako bezpečnostní zónu na severu Sýrie, kam chce přemístit velké množství uprchlíků ze svého vlastního území. Problém je ten, že toho dosahuje poměrně brutální ofenzivou. Na zemi za něj bojují islamistické milice a ze vzduchu bombardují nejen vojenské cíle. Desítky kurdských i arabských civilistů i bojovníků umírají a stovky tisíc lidí jsou na útěku. Na tom s tím se nedá jaksi nesouhlasit, to je pravda. Jen bych připomněl, že přednedávnou dobu podobnou brutální ofenzivu provedly právě jednotky SDF za zapojení letectva Spojených států. Jestli vzpomenete na fázi, kdy rusko-syrská koalice obklíčila Aleppo a kdy jsme byli bombardováni neustálými informací o tom, že další dětská nemocnice, další pekárna, další nemocnice a další byly zničeny. Ano, vzniklo několik ironických obrázků, které poukazují na to, že v Sýrii se prakticky nic krom pekáren, nemocnic, dětských nemocnic a obchodu se zvířátky nevyskytuje.
tak jsme tam viděli i takovou věc, jako že ruská armáda vytvářela humanitární koridory, skrz které chtěla jak si umožnit civilistům odejít z Alepa. Jo, snažila se tyhle koridory krýt, snažila se prostě dosáhnout toho, aby civilisté mohli z Alepa, které bylo obklíčené a samozřejmě se vedly těžké boje už v předměstích, odejít. Byli to právě islamisté, mimochodem islamisté, kteří byli často podporováni ze západu, odpočínaje mediálním tlakem vytvářeným na Rusko a na Sýrii, až po dodávky zbraní, potažmo dodávky humanitární pomoci, opět v vozovkách, protože prostě pokud někoho, kdo střílí po civilistech, zásobujete žrádlem, tak jste prostě dobytek a jinak se to nazvat nedá. Takže tohle to všechno nějakým způsobem dělalo Rusko. Když Kurdové s americkými spojenci dobývali město Raqqa, zůstalo po nich víc jak 2000 mrtvých, město přeorané v podstatě na poušť a jejich postup byl typicky americký. Rozbombardovat všechno, co se pohne, pak tam slavně přijdeme a osvobodíme. Turecká ofenziva byla umožněna stažením amerických vojáků ze severní Sýrie, což je krok, za který je prezident Trump velmi kritizoval. Zase do toho vstoupím. Ano, tenhle krok to umožnil, ale on v zásadě by nejspíš k celé ofenzivě došlo taky, bez toho, jestli Spojené státy stáhly armádu nebo nestáhly, vzhledem tomu, že tam nejspíš zůstalo obrovské množství kontraktorů právě amerických, protože Američané nepoužívají jen regulární armádu, ale používají právě kontraktory, tak aby mohli vytvořit dojem, že nikde nejsou, přestože tam jsou. Američané tak totiž de facto opustili své spojence v boji proti Islámskému státu, Kurdy, kteří odvedli vlastně nejvíce práce v pozemních operacích. A to je první naprostá lež. To je přesně ten kontext, kdy nám Patrik se snaží vnutit myšlenku, že jediný, kdo bojoval proti Islámskému státu, byli Kurdové. Skutečnost je taková, že Kurdové velice dlouho a velice váhavě udržovali své území a snažili se neúplně zasahovat. Ve chvíli, kdy do celého konfliktu vstoupilo Rusko, bylo Kurdům, ne, a nejenom Kurdům, ale bylo Kurdům nabídnuto poměrně rozsáhlé, řekněme, rozsáhlá možnost jaksi vlastního území, vlastní samosprávy a dalších věcí. Dokonce v Rusku byl otevřen jaksi kurdský konzulát nebo nějaké zastoupení, tak aby to dostalo nějakou právní hodnotu. A počítalo se s Kurdy jako s někým, kdo prostě bude regulérně spolupracovat se syrskou vládou a nějakým způsobem povede boj vlastně z druhé strany. To nakonec nedopadlo. Nedopadlo to proto, protože za Kurdy dorazila americká delegace a nabídla jim vlastně takové, jakože jim řekla ve chvíli, kdy už tam v podstatě byla ruská armáda, to znamená už jako ve věci, kdy každému muselo být jasný, že to asi nedopadne, tak jim nabídla, že podívejte se, my to s váma vyhrajeme a tady to bude vaše. To byla noční můra pro Turecko, protože v podstatě existuje něco jako kurdská strana práce, proti které já osobně vůbec nic nemám, která jaksi Turkům dělá noční můry. Tahle ta kurdská strana práce samozřejmě má logicky docela vazby na kurdské bojovníky v Sýrii a v Iráku. Je to pochopitelný stav. Nedá se říct, že by nebyl. A to je právě to, z čeho Turci mají strach, nebo z čeho Turci strach měli. A vzhledem k tomu, že KPP, kurdská strana práce, byla ve svém boji podobně radikální jako jiní revolucionáři, tak samozřejmě Turci zařadili jako teroristickou organizaci. No, v Turecku je označit jako teroristickou organizaci. Do jaké míry je to legitimní takhle označit, nechám na každém, protože to si musí člověk rozhodnout sám. Osobně bych asi tohle to jako nepoužil, protože Turci jsou taky pěkný vejlupci, za chvilku si to řekneme. A řekněme,
Turci jsou problém na mnoha místech. Dokázat s nimi vyjít a vyjít z toho tak, že vás neoškubou, potažmo, že s váma nevyjebou, je docela, docela těžká věc. Uvidíme dál. A v tuto chvíli právě tito Kurdové umírají pod palbou islamistů, kteří bojují za Turecko. Celá ta situace je strašně nepřehledná. Já bych se právě rád pokusil v rámci tohoto videa vysvětlit, kdo hraje s kým, kdo nesnáší koho a proč. Nebudu moci zacházet do přílišných podrobností, pokusím se to vysvětlit základně, ale samozřejmě veškeré zdroje, ze kterých budu vycházet v rámci tohoto videa, dávám dolů do popisku, abyste se na to případně mohli podívat sami. Určitě se podívejte, neříkám, že to není zajímavý. Každopádně problém je trošičku v tom, že Patrik se poměrně výrazně vyhýbá k tomu, aby hledal informace i někde jinde, než v podstatě na západě. Jo, má tady několik věcí o Rusku, které jsou založené na zdrojích opět ze západu. To znamená, když to řeknu blbě, jak můžete o Rusku chtít něco zvědět na stránkách NATO. Tam se dozvíte, že Rusko je zlý, špatný, ošklivý a to je tak všechno. Daleko věrohodnější a zajímavější informace jsou například profily na ruských sociálních sítích právě třeba ruských vojáků, kteří se v Sýrii vyskytovali, protože tam se často našly informace, o kterých nikdo ani nevěděl. Obrázky. Tadyhle v podstatě se dá říct, že jediný trošičku zajímavý zdroj je třeba Al Jazeera. Která prostě má, řekněme, zdroje i v jiných místech. Ale není úplně nezajímavý například zdroj právě ruský Sputnik a to především jeho zahraniční mutace. Český Sputnik je celkem jako o ničem, je to takový trošičku lehonký bulvár, který rejpe chytře, protože prostě vezme zprávu ze západního zdroje, odcituje ji a nevynechá z ní nevynechá tu možnost si rejpnout. Jo, ale arabská, anglická mutace Sputniku má občas informace, které k nám vůbec nedobublají. Občas se vyskytly zvěsti, které vlastně se tam objevily, pak zase zmizely a tak dále. V roce 2011 se rozlila celým Blízkým východem vlna protestů, známá jako Arabské jaro. Vlna revolucí, která otřásla vládami a do mnoha států vnesla chaos. Jedním z nich byla i Sýrie. Řada původně mírumilovných protestů přerostla v násilné potlačení opozice současného prezidenta Bašára al-Asada. Tady je důležité zdůraznit, že ty protesty zase až tak mírumilovné nebyly a už v tuhle chvíli do Sýrie skrz Turecko bylo lifrováno množství zbraní. A to jednak ze strany Saúdské Arábie a jednak ze strany právě Turecka. Důvod byl takový, že každá z země tam chtěla mít svoji skupinku. Je třeba taky připomenout, že Al-Qaida, Islámský stát, takovýhle jsou, tyhle ty skupiny jsou z velké části financovány právě skrz Saúdskou Arábii. Podobně jako tomu bylo zločin Talibán v Afghánistánu, který dostával obrovský hromady peněz, například od CIA a vlastně díky tomu mohl vzniknout a díky tomu mohl operovat. Al-Qaida jako jeho řeknu zahraniční výsadka je tím pádem v podstatě taky práce CIA, která je chtěla využít proti Sovětskému svazu, což se jim, řekněme, se dá říct povedlo, protože kdyby CIA nezačala živit tuhletu teroristickou organizaci nebo celou tuhletu strukturu teroristických organizací, tak by Afghánistán v tuhletu chvíli byl v podstatě, nebo by v roce 79 skončil jaksi pod vedením komunistické strany, která v té době v Afghánistánu vládla. Takže pokud se podíváte na záběry z Afghánistánu z roku 79-78, uvidíte krásnou zemi, kde chodí holky v minisukních.
A protože Spojené státy nechtěly, aby tam byl komunismus, tak tam je teďka to, co tam je. A k rozštěpení politických i vojenských sil. Část armády se odtrhla od vlády a vytvořila základ Svobodné syrské armády, FSA, která v pozměněné formě existuje dodnes. Konflikt má mnohem hlubší náboženské kořeny. Tato opozice je totiž převážně sunnická, zatímco vládní kruhy tvoří primárně šíčtí členové sekty alavitů. Toto základní rozdělení muslimů se objevilo hned po smrti proroka Mohameda v 7. století a na původ sporů jednotlivých proudů bychom potřebovali samostatné video. Nyní je důležité, že se vytvořily dvě základní znepřátelené strany. Syrský režim a jeho ozbrojené síly ze zahraničí podporují Írán, Rusko a islamistická militantní organizace Hizballáh. Dobrý vztah Ruska a Sýrie sahá až do 70. let minulého století. S rozpadem Sovětského svazu ale toto spojenectví ochablo a začalo se znovu utožovat až po roce 2000, kdy se k moci dostal jak prezident Putin, tak Bashar al-Assad. Putin začal masivně posilovat ruskou armádu a zbrojní průmysl. Tohle to je trošičku zavádějící opět. V roce 2009 skutečně zvýšil Putin budget ruské armády o 25%, ale je třeba si uvědomit, že jednak v rublech, to je podstatný, a jednak, a to je hodně podstatný, a jednak ve své podstatě to je v porovnání s Spojenými státy na prostý paběrkování. No, ale to je jen tak pro srovnání. No, takže ta informace není úplně korektní a hlavně v té době byla ruská armáda naprosto totálně podfinancovaná. Byla naprosto v troskách a to, co udělal Putin, byl vlastně jediný způsob, jak zabránit tomu, aby někdo například odvezl nějakou jadernou hlavici a prodal ji do Severní Koreje. A země Blízkého východu byly skvělým odbytištěm. Od roku 2015 se také Rusko aktivně účastní války v Sýrii a hlavně pomocí leteckých útoků bojuje nejen proti Islámskému státu, ale i pestré škále protirežimních rebelů. Mezi nimi jsou jak členové teroristických skupin, tak západem podporované protiasadovské opozice. Tady si všimněte jedné důležité věci. Existuje západem podporovaná protiasadovská opozice. To znamená, někdo v zemi, která má legitimní vládu, která mimochodem vzešla z voleb, to je na tomto důležitý. V roce 2013 byly v Sýrii volby, teda Asad vyhrál a opozice uznala jeho výhru, nebo opoziční kandidát uznal jeho výhru. A to v naprosto legitimních volbách. Nebyl tam žádný prostě nátlak nebo něcokoliv takového. Sýrie prošla od začátku tohoto konfliktu řadou změn i politických. A myslím si, že správným směrem ten pohyb je tam prostě jednak v poměrně výrazné demokratizaci, ale jednak je třeba si uvědomit, že to rozdělení na ty náboženské skupiny ve skutečnosti vůbec neplatí. To, co uvedl Patrik, je vlastně obrovská mýlka. Protože na straně syrské arabské armády bojují jak sunité, tak šíté, alavité, křesťané, židé a další náboženské skupiny, které v zemi žijí naprosto bez rozdílu. Myslím si, že by se tam našli i Kurdy. Naprosto bez rozdílu. A to proto, protože do té doby všechny tyhle ty náboženství, všechny tyhle ty skupiny, národnosti a já nevím, jak to nazvat všechno, žili v Sýrii v míru. A velice dobrý zdroj informací o situaci v Sýrii mezi lidma je Teresa Spencerová, doporučuji najít na Facebooku, na Primě má pravidelný každodenní sloupeček, ranní kávečku Teresa Spencerová a píše články právě přímo ze Sýrie. Zná tamní prostředí velice dobře, zná situaci a dovede se v ní zorientovat právě proto, že zná jaksi podrobně to, co se v Sýrii děje, protože zná to prostředí. Například v jednom článku zmiňuje jistého lékaře v Damašku, který ve chvíli, kdy vypukly všelijaké nepokoje, náboženské nepokoje, a to je právě ono, v té sekulární Sýrii vznikly náboženské nepokoje. Proč? No, protože tam někdo importoval náboženské nepokoje. Islámský stát v Sýrii nevznikl sám od sebe. Ten se tam nějakým způsobem dostal. Protože to byla věc, která v Sýrii jako takové neměla podhoubí. Tam existovaly samozřejmě nějaké třenice. Ale nikdo nebyl takový radikál, aby vznikl vyloženě problém. Ale
Tenhle ten problém tam byl importován. Jednak z Turecka, jednak ze Saudské Arábie, z Arabských Emirátů a dalších okolních zemí. A díky tomu se rozhořily ty nepokoje a celý ten konflikt, tak jak ho dneska známe. A Spojené státy, Západ, a nejenom oni, ten konflikt dokonale a důkladně živili, aby se rozhořel. Rozdělení stran v Sýrii je složitější, ale pro kontext tohoto videa snad bude tento stručný popis stačit. Role Iránu v syrském konfliktu je v principu snadná. Asadův režim považuje za důležitého strategického partnera, který hájí jejich vlastní zájmy. Irán podporuje Sýrii finančně, poskytuje trénink vojákům, zbraně, vybavení i munici a v menším měřítku pomáhají jeho vojáci a operativci přímo v poli. Na straně syrského režimu navíc stojí i Iránem podporované libanonské hnutí Hizballah, které bojovalo proti mnoha různým rebelským skupinám. Proti ním stojí rozdrolená opozice Svobodné syrské armády, její tureckém podporované odnože TFSA, salafistických džihadistických skupin, jako je například Fronta al-Nusra, i kurdsko-arabské syrské demokratické síly. V říjnu 2015 vznikla aliance Kurdů, Arabů a asyrských milic, známá jako SDF, syrské demokratické síly. Jejich hlavním cílem je bojovat proti sílícímu Islámskému státu, což se jim také v průběhu let podařilo a jejich bojovníci byli hlavní pozemní silou, která vytlačila Islámský stát ze Sýrie. Je třeba si říct, že v jejich řadách bojovala řada amerických kontraktorů. Je třeba si říct, že dostávala zbraně především od Spojených států v obrovské míře. A je třeba si uvědomit, že v podstatě v té době, kdy tohle celé vypuklo, tak oni nebyli primární cíl ani Islámského státu, ani nikoho jiného. Kurdové v podstatě ten počátek celého toho konfliktu přečkali bez ztráty kytičky. Ten problém začal vznikat až ve chvíli, kdy džihadisty v podobě Fronty al-Nusra, Islámského státu a dalších, začala syrská armáda s podporou Ruska, Iránu a Hizballahu vlastně tlačit dál na sever, to znamená k tureckým hranicím. Stejně tak je třeba říct, že v době nebo při vstupu Ruska do konfliktu to bylo právě Rusko, které ukázalo a dokázalo, že i na kurdském území se dlouhodobě těží ropa a ta ropa se přes Turecko prodává nejenom do Izraele, ale hlavně do Izraele. To znamená, řada džihadistických skupin žila z kšeftu s ropou a žila z něho tak, že všichni se tvářili, že to nevidí. Uvědomme si, že Turecko je v NATO. To, proč je v NATO, bychom si mohli klidně říct zase nějakým dalším videu, takže zase klidně do komentářů. Proč je v NATO, prostě je složitější problém, který už je dneska anachronismem. Já to teďka na chvilku schovám a pošoupnu toto kousíček dál, protože tady v zásadě nic zásadního se nedozvíme, ale je třeba si uvědomit, jakým způsobem například putovali zbraně do Sýrie. Jak myslíte, že se bojovníci Islámského státu dostali k něčemu takovému, jako je samopal vzor 58? Zkuste si tipnout. Dám na to raz, dva, tři. Typli jste si? Netypli? Je to jednoduché. Samopaly vzor 58 dostali od České republiky Spojené státy jako dárek. To není to nejzajímavější. Ty samopaly se v zápětí, když to řeknu doslova i hned, objevují v Sýrii. Nejspíš proto, že Spojeným státům, protože někomu, kdo má na starosti tuhle operaci, nedošel jeden podstatný rozdíl. AK-47 a vzor 58 jsou sice zbraně střílící stejné náboje, jsou sice zbraně, které na 100 metrů vypadají skoro stejně, ale jsou zbraně, které na první pohled poznáte, když je vidíte. Ne, že by některá z nich byla horší nebo lepší, ale prostě poznáte je. Vypadají totiž úplně jinak. A to je na tomto krásný, když vidíte bojovníka Islámského státu se samopalem vzor 58
aby to celé dostalo ještě lepší joke, tak v zápětí po tomhle tom kšeftu strašně výhodným, Saudská Arábie od nás nakupuje tuny nábojů ráže 762. Pak mimochodem došlo k těm výbuchům v těch zbrojních skladech. To je mi náhodička. Každopádně Saudská Arábie ve výzbroji nemá zbraně téhle ráže. To je na tom zvláštní. Saudská Arábie totiž nakupuje zbraně od Spojených států, takže používá ráži na to 556. Proč je asi kupovala? Taky náhodička. Tak, to je ten hrnek. Tak, já jsem to chtěl kousek šoupnout, aby jsme se dostali. Jako islámský stát. Tak. Přestože vznikl už v roce 1999 a byl aktivní za invaze Spojených států do Iráku v roce 2003, největší moc získal právě ve chvíli, kdy se roztříštila Sýrie. Jeho fanatičtí bojovníci začali v následujících letech dobývat rozsáhlá území Iráku a Sýrie a početní převaha armád je nezastavila. A ono v tom Iráku přežíval právě díky tomu, že ho poměrně dlouhou dobu živili Spojené státy skrze Saudskou Arábii. Koukám, že video už má skoro 40 minut, takže možná, že bych udělal pauzu. Teď bych to pauznul. Ukážu vám mapičku, abyste se podívali, jak to vypadá v Sýrii, abyste se podívali, že tohle, tuhle část, tu žlutou, to je ta část, která byla pro počátku vlastně kurdská. Teď si nejsem, jestli jsem se nám nezmínil, jestli jsem nekoukl špatně. Nevadí. Tady to video střihnu. Ano, budeme pokračovat, natočíme ještě jedno, abyste to neměli moc dlouhý, protože si myslím, že 40 minut je až. Fakt až. Každopádně s Patrikem se potkáme v tom dalším videu a dál na to budu reagovat. Pokusím se tentokrát už rychlejc, ale myslím si, že ten kontext je skutečně důležitý. Bez toho kontextu to prostě nedává smysl. Berte to tak, že se snažím Patrika doplnit. Skutečně si Patrika vždycky jsem si ho vážil, byť jsem z některým, který on používal, nesouhlasil. Například jeho video o fake news jsou poměrně velice plochá a bez hloubky, ale OK. Takže pro dnešek se loučím, tohle je první část, druhá část bude v zápětí.